Když se řekne Jirka Heinzel, to je prostě pojem už dneska. Protože Jirka Heinzel je snad ten největší filmový fanda, nadšenec a opravdu teda milovník filmu, který ho vůbec když jsem v životě poznal a který ho znám. Protože člověk, který když dovede ve svém, na své zahradě a zahrádce vykáte všechny stromy, vybetonovat záhonky a udělat tam letní kino, tak to opravdu neznám nikoho jiného takového na celém světě, jak Jirku Heinzla. Několikrát jsem byl pochopitelně v Krupce, v kině, byl jsem i několikrát v letním kině, kde jsme vždycky promítali slunce, sen a tak dále. Narváno bylo úplně do posledního místečka, lidi seděli na schodech, seděli, byli opřední vozdí a tak dále. A bylo to úžasný, úžasná atmosféra. Jeho manželka Mařenka, Maruška, to je světice, protože neznám jinou manželku, jinou ženu, která by takovýhle koníčka v tomhletom rozsahu svému muži vůbec dovolila a tolerovala. Naopak, Mařenka mu pomáhá a je opravdu jeho pravou rukou. Opravdu Jirka Heinzel je člověk, který se narodil s kamerou v ruce, narodil se s filmem v srdci. A je to opravdu člověk, který ten film zná od A až do Z. Kdy já jsem se poprvé setkal s Jirkou Heinzlem, no to bych zalhal, kdybych vám přesně řekl datum, to nevím. A byla to určitě Helena Růžičková, která se s ním znala už dřív a která mě právě přivedla za ním do Krupky, anebo jestli on přijel do Prahy za ním. Prostě byla to Helenka, která nás dala dohromady. Ta mu právě řekla o mně, mě řekla o něm. Sešli jsme se a právě, že u něj v té Krupce v kině ta Slunce Sena měla premiéru a měla tam svoje diváky. Pochopitelně ten Jirka udělal obrovský promo tomu filmu a v podstatě tím žil. A teď se ptám, Slunce Seno, jahody, erotika a pár facek, ale viděl jsem u Jirky na stole Slunce Seno a nějaký jiný přídomek a nebyla to veřejná kopie. Co to bylo za film? Jirka byl na Sluncích Senách jako ten nadšenec právě, který to na tu svoji kamerku filmoval. Jo, a natočil snad asi 16 hodin filmového materiálu a potom dostal takový nápad, že to sestříhal a ty nejzajímavější záběry a sekvence vůbec dal do tohletoho Slunce Seno. Oštice se to myslím jmenuje. Dokonce jsou dva takové snímky, které udělal. Jeden udělal dřív, druhý udělal nedávno. Vyšly na oba dva na tom DVDčku. A je to takový, jak se to dneska říká, film o filmu. Takže tam je to zákulisí, jak se ty záběry nacvičovaly, jak se to točilo, rozhovory s Kelíškou, Farárem, Odíkem, Cecilkou, s babkama z Hoštic a tak dále. Takže opravdu on byl ten zápisník, že jo, on byl ta dokumentární stránka, ten zátemník toho filmu. Tak a poslední krátká klidně, kdyby se do balíčku mohlo dát něco, jeden dárek, který bychom teď Jirkovi poslali do Krupky, co bys tam Zdenku dal do toho balíku? No, kdyby to šlo za balí, tak draví. A potom, on už má všechno. On má krásný stříhací studio, že jo, všechno tohle, to, co tam má v tom kině, se baví, no ale myslím, že to zdraví, hodně zdraví. Oni si se zlí to měřit, ale protože je člověk mladý, voda se jmenuje, to je jedno. Když jsme spolu minule o tom mluvili, tak bych k němu zašel. Já mu to můžu poslat i mail, na něj mám. No, ale totiž takhle. A není ve špitále, ne? Ne, on má soukromou, prostě
prostě. No tak to. No ne, já mu to, no dobrý. Jo. Jistě. Tak jo. A pan Heinzel bude pan rektor? Ještě jo, ještě poslední. Dneska. Jako nevadí to tam moc, že něco takového, takže my můžeme ředit. Ne, to nevadí. Dobře, tak já. Pana Heinzel, a jaký no? Celkem dobře. Co je tady paní doktorka? Tady v těch místech, když jsem si zmáč, a to bude mezi žeberní nec nebo co, tak jsem si na dnešek vzal prášky, tak jsem si... Vždycky, když si lehnu, jako jestli jsou to průdučky nebo z těch plic, abych to přikládal průdučkám. A jde v těchto místech, jak jsem stál v postele. No. Tady v těchto místech je jako to tady. Aha. Tam je nejto průdučky. Tak jestli to není naražený. Může to být, víte, že to já už nevím. 90. Tak jsem šel o 3 kg dolů, paní doktorka. Jste po chemoterapii a pak založí 14 dní na příklad. No to vám pak řekne. Dělají 15 let přes úplný dokument. A třeba jestli jste jim něco... Já na kameru jako... Ne, to nebude nikde v televizi. To je dělaný na soutěž jenom na skruce, jak dělají ty pečetě. Jo. Jsi jste o tom slyšel. Vím o tom. Jestli jsem odřejmě pacient špatný, jak to se mnou bylo jako nemůžu tak stručně. Jako hodnej nebo jaký pacient, tak já co si vám zpamatuju, tak bych vás zařadil do té skupiny těch opravdu pacientů bojujících, snažících se nám tom všem pomoct. No já doufám, že to je dobrý. Teď u nás je, teď mám poslední chemoterapii. Tak proto to děláme, protože to chceme, že to bylo. Pak se otočím a necháme ho to tady přikrajit na tu značku. Jo, tady vidím. I když jsem byl na vojně, posílala mi sem tam buchty, nebo prostě to. Když jsem se vrátil, pak teda umřela. A já jsem teď už, když už vůbec nikoho nemá, jak sem chodím, tak jsem zjistil, že tady nevyplacené okýnko. Úplně zrezabělé urny, tak jsem ty urny nechal dát dohromady, přesypat popel. Dal jsem nové ty obaly a ono se to nezdá, ale to už je vlastně, teď to bude po třetí a platí se to na 10 let. Takže vlastně já jim takhle udržuju hrob a vracím tý paní Burgitový to, co jako v dětství dala mě. Pamatuju se, když jsme byli jako malí kluci, to bylo v době, kdy začínala televize u nás v ulici, tak řekla, kluci, když budete chodny, můžete přijít na televizi, jo, podávat popelnici. Dávali popelku, že jo. A pak jsme se tam nedostali, ale dívali jsme se aspoň na pohřeb Antonína Zápozockýho u nich na tu malou obrazovku. Tak tady tenhle ten hrob nechala udělat Švagrová, že to je jako pro nás, jako pro mě s manželkou a pro nich s manželem. No. Tak nevím, kdo sem přijde dřív, ale... A co na to manželka, když to dozvěděla? No, byli jsme z toho takový, no, takový morbidní, ale jako Švagrová, ta už ji zaplatila i poplatek na 10 let, jo, tak... No. Teď vám to vyčte, hlaž, ty budeš do 120. Jo. Ježiš, a já před 50 lety už to zaplatila. Přesně tak. Pořádně. Tak, já takhle vyčítám košíček.
Ne, vždycky to půjde. A teď pan Hanice se nemusí bát, že jo? Já se nebojím, že jo. Já budu malinko nepříjemná. Můžu? Jo. Já se ptám toho pána. Určitě. Tak, paráda. Tady bylo co? Tady jsi říkal, že byly svahy nebo tady byly, stromy? Tady byly svahy, stromy, v podstatě taková jakoby neudržovaná zahrada. A tenkrát přišel pan krčmář a povídá, že by jako tady bylo docela pěkný letní kino, tak aniž by cokoliv říkal, vytáhl z tašky pár pomůcek, dáme na tlouch nějaký kolíky, zaměřil to, on byl, že jo, takový projektant. A tak jako, že by to tady mohlo být, jenomže než on... On ještě nebyl doma vlastně a já už jsem nad tím přemýšlel, co s tím, a už jsme se tady začali prostě budovat. Takže první týden už se tady začaly měnit ty svahy a to jsme překopávali. Nahoře, jak je ta kabina promítací, tak tam byla dřív králíkárna bývalého vedoucího kina a vedle byl sklad na uhlí. Tak to se zvětšilo nahoru, já jsem dokázal prostě hodně prostě ty mladí lidi dá dohromady, kteří tady přišli a dělali jsme brigády. No a jako dítě vůbec, když jsem sem chodil, protože tady natírali, dávali to tady dohromady, tak jsem se jim snažil pomoct, mě to bavilo. A byl to nějaký pan Zita, šéf těch, co to tady natírali, a já mu říkám, pane Zita, jí taky pan prezident Škubanky, co běhne, teď má stejnou prdel jako my a takhle. I na pivo mě vzali, já to doma potom řekl mámě, to mi jsem zakázala chodit a pamatuju na to, jak tenkrát jsem byl z toho strašně nešťastný a brečel jsem, protože jsem vše a Sajbot tady stál na chodníku a nepustil mě, řekně, maminka zakázala, nesmíš sem, chlapče. Tak jsem šel domů a říkal, maminko, maminečko, moje zlatá, dovol mi to. To kino, to je celý můj život, jsem tenkrát řekl, no a stalo se tak.